A přečetl bych vám několik básní ze své poslední básnické sbírky Nehybnost, což je tady tohle. A ta kniha vypadá v tištěné podobě takto. A protože už skoro není v tištěné podobě, tak nesmutněte, pokud by vás to náhodou zaujalo, tak celá ta Nehybnost má hypertextovou podobu nehybnost.cz. Návrat. Holé pláně, holé, zavřít se ani zrakem nelze. Znovu vše prohledat, proslyšet z hlíny, z kamení, vyhulákat stromy. Znamení. Za clonou dnění víří se prach v krajinách němých a přece plných vlků. Zuby se blízkají, strach mizí v tmách, zůstávám uhranut s čelistmi. Tak je to mimo jiné o tom, že s poezí klasickou se dá pracovat velmi invenčně i v současné době a důkazem toho je skladba Máj od kapely VVV. V rozlehlých rovinách spí bledé luky svit, kolem hor je vězný klid, nad jezerem Barnek stojí, na něm se sloustí kolo stříhá, nad tím se bílá ledka míhá, kolem chuda vzranga, různých to postav slov se stíhá. A protože tento pořad se jmenuje Co čtete, a já jsem vlastně vás opět tahal za nos, protože jsem vám četl z toho, co už jsem dávno někdy četl. Takže na závěr jedna báseň. Rudolf Žrolek, Polné vety. Znova začínám od začátku. Uskutečňujem se na novo. Sumovaním a lúhováním toho, čím jsem už bol a čím bol svět. Prosím. Tak jak jste se dostal k tomu, že jste začal vůbec psát básničky? Ono to tak nějak přišlo, nevím, kolik vám je let, já jsem tady tím věcem začal zabývat tak nějak 16, 17, já jsem pocit, že mě nikdo nerozumí, že se mnou nikdo nebaví, že nikoho nezajímá, co si myslím, tak jsem si začal povídat s papírem. A ten papír si povídal se mnou a jsme psali deníky a bylo to právě na období na gymnáziu a měl jsem takový jeden prostě zážitek doma, v rodině, takovou prostě jako, tehdy já si myslím, že to je strašně vyhrocená hádka a tam jakože mě opravdu fakt nikdo teda nerozumí, zvláště mý rodiče. A takže jsem první nějakou neumělou formou si vypsal, ještě zdaleka to nebyla báseň a potom časem teda za těch 23 let, kolik to je. Už potom, že člověk začne číst, to je důležité mít přehled, aby vůbec viděl, jak se mezi tím pracuje. A potom najednou už zjistíte, že už to máte v sobě nebo kolem sebe a že už bez toho nemůžete být a je to organická součást vašeho života. A když třeba nic nenapíšete, tak ta poezie prostě všude kolem.